To je jedno, stejně to nebude bačovat vždycky. Půjď to tam, půjď to. Hej, Míšo. Máme nějaké, aby jsme to zabezpečili? Rozvíte ruškem, co? Máme ručníky. Drž to. No, pičo, vy naděláte, vole. Jo, to pěkně rozbil, vole, dobré. No, jsem to říkal. Kus od ne. Nemám víc. Reflexu tam máš, tady je otvíráš, ty pičo. Tak to musíš... Rozbij to, vole. Pičo. Holíč, nemrdej do ní. No však jo. Tož pičo, jebem to ještě kusek, ty vole, to sklo. Ještě, to. Nedělej. Otvíraj to, ježiš, to je pět. Není to moc celé, vole. Ty dobře, ne, čím víc to bude držet, tak je to dobré, já to máš zalepím pičo na menší. Nejde, vole. Musíme tam ty rifle, pičo. Musí vytáhnout ten kolík, vole. Hej. Hoši, stačí, když podáte ty rifle. No ty rifle potřebuji podat. No, Stačí, pičo. když vytáhneš tu A ty kurvu, jsi na druhé vole, straně, ale pičo. Podajte nějaký Já mám body dlouhou ruku, Miloši. Hej, podaj tyčku ze stanu, tam nedošáhneš. Ukaž, ukaž. Tam jsou pičo naši. Počkej, pozor. Počkej. Vidíš, že nejde? Ne, to nejde. Oni na to piču, to nejde, vole. Já myslím, že to není Škodovka. Hej, jdeš ty rifle, henci.